Dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videa, ve kterém si řekneme všechno, co je dobré vědět o těchto měděných nýtech. Podíváme se na principy jejich fungování, podíváme se na to, jak je zanýtovat správně, no a taky se podíváme na závěr na nějaké tipy a triky. Takže pojďme rovnou do videa. Co se týká velikosti těch nýtů, tak budete řešit dva základní rozměry. Ten první je šířka toho trnu a ten druhý rozměr je délka toho trnu. Ta délka se samozřejmě odvíjí od toho, kolik vrstev usně budete spojovat, a ta šířka potom se odvíjí od toho, jak chcete, aby ten nýt vypadal, nebo jak má být mohutný, a nebo jak ten spoj bude namáhaný, to znamená, jakou sílu tam potřebujete v tom spoji mít. Pojďme se teď podívat na to, jak správně vybrat délku toho trnu. Tady máme nákres toho nýtu ve větším, to znamená, v této části dolní nakreslím useň. No a jak vidíte, tak ta horní část toho nýtu, toho trnu se zúžuje. Takže pro správné zvolení délky toho trnu chcete, aby vzdálenost mezi začátkem toho zúžování k té horní vrstvě té usně byla alespoň 5 mm. Protože potřebujeme tu podložku, která se nasadí tady do té části, tak ji potom potřebujeme srazit dolů a srazit ji tím způsobem, že tady vznikne tření, protože průměr toho otvoru na té podložce se rovná nebo je maličko menší než průměr toho trnu, takže ta podložka se srazí sem a my tam ještě potřebujeme nechat nějaký materiál právě na to zanýtování. Takže v tuhle chvíli můžete vidět správně dlouhý trn nebo nastavenou správnou tu délku toho trnu. No a tady potom vidíte špatně nechaný ten trn, respektive tady je špatná délka toho trnu. Pojďme se podívat na samotné nýtování. Mám tady připravené otvory pro ty nýty. Co se týká velikosti toho otvoru, tak by neměl být o mnoho větší než ten trn, aby tam zbytečně neměl nějakou vůli. To znamená buď stejný průměr, nebo o maličko menší, nebo jenom o maličko větší. To nýtování provedeme tímhle nástrojem. Ten má dvě části. Tou první je otvor, ten nám pomůže k tomu, aby jsme správně usadili tu podložku. No a potom má tadyhle tu prohlubeň, pomocí které provedeme to samotné zanýtování. U té prohlubně jsou někdy z toho frézování, z toho jejího vyfrézování, tam zůstávají takové malé vroubky. Ty je možná dobré někdy přebrousit nějakým brusným papírem nebo nějakou ruční frézkou, aby ta prohlubeň byla skutečně čistá. Pojďme už na samotné nýtování. Máme tedy připravený nýt s podložkou a nasadíme ten hlavičkář do toho otvoru. Cílem teďka není jednou ranou usadit tu podložku, ale několika menšími ranami, aby jsme nezanechali nějaký odřeniny nebo prostě, aby jsme jí nepoškodili tu podložku. A chceme ji usadit tak, aby dosedla na tu vrstvu, nechceme ji nějak úplně zarazit do té usně a zároveň nechceme, aby tam zůstala nějaká vůle. Toho trnu nám tady zbylo moc, takže teďka ho odštípneme. Chceme, aby nám zbylo takových 3 až 4 mm nad tou podložkou. Já to radši štípu na dvakrát a ne na jednou. To znamená, já to štípu tak, že si to nastavím a štípnu do poloviny toho trnu, potom otočím kleště o 90 stupňů a doštípnu to. Je to z toho důvodu, protože nějakou praxí se mi to líbí, protože mi tam vznikne dobrý výchozí bod pro samotné zanýtování. Díky tomu uštípnutí na dvakrát tady vznikne ze všech 4 stran takové skosení, které já ještě nejradši na začátek mírně sploštím. No a teďka pomocí několika zase menších ran, během kterých budeme dělat takovýhle krouživý pohyb s tím nástrojem, tak vytvoříme to zanýtování. No a máme hotovo. Tímto způsobem bychom to mohli nechat. Je dobré ještě na závěr překontrolovat prstem, jestli tam někde není nějaká ostrá hrana, která by mohla něco roztrhnout nebo poškodit. Já teďka ještě ukážu 2 možnosti, jak může vypadat tohle zakončení, jak může ta hlava být udělána. Pro každý výrobek se hodí trochu jiný design té hlavy, takže berme tohle jako nějakou čistou variantu. Tou variantou číslo 2 může být jakási, řekněme, rustikální, kdy to vytvoříte pomocí kulatého kladívka, to znamená tu hlavičku
tímto způsobem oklepete a zase to má úplně jiný nádech. No a nebo můžete zvolit variantu číslo 3, to znamená rovnou po uštípnutí nepoužijete vůbec ten hlavičkář, ale rovnou pomocí plochého kladívka rozklepete ten nítek. Tohle jsou teda 3 nějaké možnosti toho zakončení nítu. Určitě je ale dobré zmínit to, že vy můžete využít pohledovou jak tuhle stranu, tak samozřejmě tu stranu s tou hlavou. Na závěr ještě pár tipů pro práci s těmi nýty. Je dobré mít třeba nějaký takovýhle papírek nebo jiný materiál, u kterého víte, že když ho nasadíte na ten terén, tak za A ochrání tu podložku a za B zaručí vám to, že uštípnete správnou délku, respektive necháte tam správnou délku toho trnu. Další situace se týká případu, kdy nýtujete nějaké slabší materiály, ať už je to slabší useň, nebo ať už je to látka. V takovém případě je dobré si z nějaké silnější usně vytvořit takovouhle podložku, kterou tam dáte ještě před tou podložkou měděnou. No a teprve potom nasadíte tu podložku měděnou a tu usadíte už tím klasickým způsobem. No a můj dnešní závěrečný tip se týká vzhledu hlavy toho nýtu. Můžete ho vyleštit, každý výrobek si žádá trošku jiný design, jiný vzhled toho nýtu, takže možná se vám bude lépe hodit tento, to znamená stačí ho vzít buď do akuvrtačky nebo jenom ručně ho přebrousit přes nějaký brusný papír. Tady leštěný, tady originál. Dámy a pánové, v tomto videu se blížíme do závěru. Pokud se vám líbilo, tak mu dejte palec nahoru a zvažte pro další tipy odběr tohohle kanálu. Jestliže máte ještě nějaké nesrovnalosti nebo otázky, tak je napište dolů do komentáře. Pro tuhle chvíli už to je ode mě ale úplně všechno. Děkuji ještě jednou za váš čas, mějte se hezky a já se budu těšit u dalšího videa. Na viděnou.